23,9. Mm. No, 23,23. Tak to mám skoro stejně. No, to je babochoutka. Kam? Máš tam parádní místo na slunění. A parádní výhledy. Maso. Bulgur s masem. Paráda. Těm, kdo chce, musí přijít. Mary, tak tady toho pikantního kotlíku, toho bych se asi udělal. To je vynikající. Fakt výborná chutě. Tady jsou ti otlenci. Jo. Když se připravuje, já za ním hned dobíhám. Už jsem tam. Junior v první délce. Les, aby se les tak, aby jsi mohla, jo, se chytit potom tamhle takového toho špičatýho šutru nad sebou. Co těžký? Dibona? Těžká dibonka? No. Ukáže, že v zápěti tam byl kousek rajbásek, tak jsem si říkal, no, ona mě poděkuje. Aj. Ukáž? Zruš. Zruš, jo. Koukáme. Pěkně. Jdeme na to.
Dolez do sedla. Na Diboně, pod Dibonou. Tak tady máme vypečený travers a pak dvě délky nahoru. Venda v traverzu. Doles na vrchol. To je jehly, na kterou jsme se včera dívali. To je jehly, jak ona se jmenuje, jehla? Dibona. Dibona, jehla Dibona, super. Super, ty tady jde? Dibona, jo. Je to proti slunci. To nevá. Hezky. Je to tam, super. Takže ještě než tam naši kamarádi z Francie rozmotají svůj vercák a co všecko. A já to tady malinko natočím. Takže jestli se ti to líbí, to celý nadejít, tak to nadejdí a kde se ti to bude líbit, tak tam to bude. Frisovo. Zajištěná po metru. Tamhle. Tamhle. Ura. Dibona. Včera jsme tu jehlu viděli. Spadla mi brada. Mně ne, já jsem se těšil. Já taky, ale brada mi spadla, když se člověk vidí v reálu, tak je to prostě jiný. Jsme u biváčku. 7 hodin. 2:45 je. Vyšlo.